Ahoj, jsem Lukáš a vítám vás opět na kanále Cestuj klasikou. Ve včerejším videu jsme ukazovali Škodu Felicii pickup s naftovým motorem, která byla 2 roky odstavená. Tu jsme se pokusili nastartovat a převést. A na konci toho videa jsem vám položil pár otázek, jaký podle vás by měl být osud toho vozu. Dneska to bude taková malá archeologie a k těm otázkám se vrátíme na úplný závěr toho videa, protože pokud si je pamatujete z toho včerejšího, tak věřím, že se vám úhly pohledu na tu celou problematiku budou v průběhu tohohle videa malinko měnit, protože dneska toho uvidíte skutečně velkou spoustu. Nebudu ale předbíhat, pohodlně se posaďte, jdeme na to. Jo a sponzorem tohohle videa je e-shop s prémiovou autokosmetikou Mastersons.cz. No a když do objednávky zadáte kód Cestuj klasikou, tak dostanete 10% slevu. Tak a jdem se podívat, co na nás vykoukne, až to pořádně vyumýváme. No tak taky to stálo 2 roky, že? A jdem tady tu parádu celou vypucovat a uvidíme, co uvidíme. Podívat, co tady na první dobrou uvidíme. Tady to samozřejmě ideální není. A jak jsme na tom tady? Vršky podběhu klasika, ale uložení pro tlumič. A ty místa okolo takhle vypadají velice pěkně. To samý takhle z podběhové strany ten nosníček. Tady samozřejmě nějaká práce bude, logicky. Tak kupovali jsme nový auto, ale na to, jak je to vlastně pekáč, tak je to dobrý. Ano, tady samozřejmě taky práce bude a uvidíme, až se rozkramuje tohleto. Fuj, to je ošklivý. No a co máme tady? Tady samozřejmě na plechu. Tady jsme v Prahu-Durch. Klasický chronický místo na těch feldách. Jak to tam bude vypadat? Ale na poměry Felicii nadstandard. Úplně první jízda k jednomu mému kamarádovi, kde se s pick-upem začne něco málo vyvádět. Tak a začíná se psát nová etapa. Aha. No a až se tohle to všechno sundá, přátelé, tak to bude teprve ta správná show. Krásný. Tak, venku. Au. Juhu. Tam už je babino. Jú, hele, neděle. Jú. Tak.
To se spíš tam držela vlhkost. Víš, jako kondenzát a tak. No nic, hele, ono, jako běžná praxe je taková, že oni ti vyhnijou tady. Aha. Tady. Tady to šlo z vrchu, protože se tam asi držel víc humusu. Rozbij tu druhou. To je to samý. Je tam durh? No, tady jsme durh. Solda. Fuj. Počkej, víš tu korbu. Pokračování příběhu pick-up, tam sestřička. Tak ano, přátelé, tušíte správně, rozebíráme. A kdo si myslí, že do šrotu, tak si myslí špatně. Protože tohle všecko my budeme řešit. Bez zadních dveří. Ten vůz je úplně panenský a nikdy se do něho neštáralo. Čeká to vlastně až na nás. Zachráníme. A jedu. Vypadá. To zase tak zlý, že? No vlastně to. Trochu se to zkosmetizuje. Aha, tak tady mě to upadlo i s tým. Jo. A i s ouškem. Několik mírných odezlin. A i s ouškem. Dobře, třeba. Felicie je jako každá jiná, řeklo by se. Au. Trochu plastizolu. Uloupej nějaký perníček. Ale zase to není tak hrozný. Hlavně ty vnitřky nejsou za mě. Pohádka z mechu a kapradí. To je vlastně pecka, to je jenom o tom vnějším plechu, že jo? Jo, top. Vnější plech, 350 Kč nebo kolik. A tady, když to roštárem, tady určitě uděláme ze zady díru, jo? Neuděláme. Neudělali jsme člověče. Tady je to balčově. Šrobovákový test. Tady je to balčově. Au. Jo, jo. A tak to je to zástěrka, že? To pak to zástěrka. Ano, tam je vždycky humus. Dírka jenom malá. Aha, drží. Drží. Jak od tam? Originál lepený spoje, no jasný. Je to asi blatnička. Tada. Včelí. Včelí, ano. Na jaký včelí nám z toho vylezli, jsme to pucovali. Jo? Jo. Nelíbilo se jim tam, jo? Ne. Spíš se nelíbilo, že jsem tam stříkal to vapko. Nemají rádi vapko. No. Žádná hruza. Tady bude taky roh Prahu, tam se pak podíváme a myslím si, že když uděláme expansku, takže tam bude taky nějaká. Tada. To taky není na šrobovákové test. To je přímo ona. Víš, to je až sem, ta kapsa celá. Aha.
Je tam. Je tam, pane. Dobrá, paní. Vidím. Dírka je malá. Nikým nekyčí loko. Tak, tolik k přední části. Ještě se pak podíváme, jak vypadá chladičovka ze spod. Ale vlastně dobrý. A spodek chladičové stěny bude taky potřebovat trochu péče. A nejenom rozbitá chladičovka zmačklá, ale tady si všimnete, že i ten chladič je mizerný. No kámo, já myslím, že dobrý. Pavouček. Pavouček, ale... Tady trošku v rožku. Ale kromě pavoučka hodně dobrý. Ale nadstandard. Hodně většinou, dobře. Že ta kapsa tam ten, vlastně nebejvá. Spodek, no. Tam je to trochu nakyslý od té zástěrečky. Tady vždycky to bývá. Zástěrečka. Nepneš. Vezme tam, pane. Ještě na ničem tak ti drží. Dívej se, tady je to moje okyslí. Uh-huh. Je v tím rohu. Tak to je ta vlhkost, víš co? Se to tam dostane a nedostane žuven nijak, že? Tak to je dobré. Velký překvapení. Vidíš tam? Vidím, že až se to vypucuje. Ten kraj je trochu ryzavý, ale zmaštěný to není, že? Aha. To mají tady, že? Zalakkovaný. No. Tož, mohlo to být lepší. Není to člověče úplně ono. Ježek, škodce. No. Tak mimo se nahrát tady ten humus. Si myslím, že to bude relativně dobrý, akorát tady se ta vlhkost samozřejmě trošičku podepsala, která pod tou deskou byla. Jasný, tady jsme do vrch. Taková úsekovka. Taková úsekovka. To bude. Mhm. Ten je pevný. Jo, tam jenom tenhle. Tam jenom tenhle míky. Vidíš, jak to je? To je vsunutý. Už je dole. Víš, ono to sice takhle vytrhneš, ale je tam to. No. Trošku spodeček, ale... Na minimální retuš. Na minimální retuš. Pěkný. No. Já jsem kdysi na té své fance zhazoval ten laminátový převlek zadní. No. A nemohl jsem ho umíst. To bylo tak plný hliny. No jasný. Mezi těma nárazníkama dvouma. To bylo hrozný. No a přátelé, teď mě zajímá zase váš názor na to, co se s tím autem podle vás stalo. To video, co jste teďka viděli, jsem zase natáčel fakticky před rokem. No a včera jsem naznačoval v podstatě tři možný osudy, který by to vozidlo mohlo potkat. První, utratit několik set tisíc korun za renovaci tohohle vozu. Druhá, nějakým takovým, řekněme, účelovým způsobem to poléčit, nechat to chvilku jezdit a pak se uvidí. No a třetí varianta, po zjištění všech těch skutečností, to rozkramařit na náhradní díly a vyhodit do šrotu. Zajímalo by mě, jak se vaše odpovědi oproti včerejšímu videu budou lišit dneska po zhlédnutí téhleté naší archeologie. No a pokud vás zajímá, jak to s tím autem dopadlo, tak si na tomhle kanále dejte odběr. No a to je pro dnešní video všechno. Pokud vás to bavilo, dejte videu paleček, mějte se hezky, buďte zdraví a pokud to aspoň trochu jde, cestujte klasikou. Zdarec!